co nevyšlo naposledy, vyjde tentokrát. Influencerka a milovnice thajského boxu Nadia Habibidridi se proslavila díky zápasu, ve kterém její soupeřka dostávala takovou bitvu, že před ní nakonec utekla. Tak moje příprava zatím jde super. Mám trošku menší zranění, ale to si myslím, že mě neovlivní snad v té přípravě a hlavně ani v tom zápase. V premiéře pod RFA měla proti ní stát Amina Mughamed, ale zápas se na poslední chvíli odložil. No a těch zápasů upřímně nemám moc, mám 3 zápasy, vlastně jeden v kleši a 2 na amatérech, na amatérské lize. Všechny jsem vyhrála. Habibi předvedla výkon, díky kterému jí bojová scéna začala brát vážně a v organizaci I Am Fighter potvrdila, že může být velkým problémem pro jakoukoliv soupeřku. Ona je dobrá v postoji, já vím, že ona jako žila rok v Thajsku a tam trénovala, tak myslím, že bude mít postoj ten dobrý. Famózní wrestlerka a mladá MMA bojovnice Mughamed si ve své profi premiéře v RFA poradila s Veronikou Zajícovou na body, ale s elitní Holanďankou Fan Rouge už však stejně úspěšná nebyla. A tak tentokrát vyzkouší štěstí pod pravidly K1. Do každého dalšího zápasu já myslím, že připravuji víc a víc, protože vím svoje chyby a takhle. Jak bude vypadat její souboj s debutantkou Nadějou Habibi, uvidíme už 18. května na RFA versus IAF warm-up v Nových Zámcích. Buďte u toho.